Tak dobrý den všem, vítejte u dnešní losovačky. Já jako vždy odešlu příspěvek, začínáme losovat. Co se týče breaku, tak se hodně těším, dlouho se nám nic nepovedlo, tak jsem rád, že se to zaplnilo takhle rychle. Snad bude i nějaká ta dobrá karta. Budeme otvírat teda příští neděli, protože boxy by měly přijít nějak v týdnu. Takže čas 11.07, tady mám 11.08, 10. října 2014, jdeme na to. Tady už mám připravenou startovní pozici, jak jsme si to všichni zvolili, takže to je shrnu. Jedničku má Vodry, dvojku má Svatoš, trojku Koemi, to je nováček, rookie breaků, tak snad se to podaří. 4 Lemby, 5 Luky, 6 mám já, 7 Gizáčik, 8 Jamal, 9 Veterán Fans a 10 Tony Lapačka. Takže hodně štěstí všem. Je to zase tak, že vylosuju nějaké pořadí a druhou 10 týmů budeme volit zase obráceně, takže první bude volit ten, co v pořadí skončil poslední a tak to pojede až do konce. Takže, jako vždy třikrát promícháme, takže jednou, takže po druhý a po třetí. Takže, no, toto teda pro Hanze dopadlo tentokrát, aspoň vidíte, že nefixluju. Takže, jedničku má Vodry, dvojku bude mít Svatoš, 3 Jamal, 4 Koemi, 5 Lemby, 6 Veterán, 7 Tony Lapačka, 8 Luky, 9 Kizáčik a 10 má Hans. Takže jo, takže ještě jednou díky za účast a mějte se zatím.